vám krásné odpoledne. Chtěl bych vás tady přivítat v čajovně na Bolovecké návsi v tradičním programu Zdenky Blechové, který na podzim se nese pod názvem Dožínky. Konají se již po 13., takže už má docela dlouhou tradici. Před 7 lety jsme tady spolu světili kapličku, která je zasvěcená paní Marii. Měli jsme tehdy u sebe ještě třetí sudičku pana Jaromíra. Tady taky vítám. A protože dnešní dožínky připadly na den všech svatých, je to starý keltský svátek, kdy Keltové věřili, že tento den z 31. října na 1. listopadu, tak se setkávají světy živých, nebo těch, kteří jsou v těle, a světy těch, kteří z těla odešli. Aby jejich předkové lépe našli, tak rozsvěceli světýlka, a aby byli chráněni před zlými silami, které samozřejmě tam také jsou v těch jiných světech, tak si vyrábili různé masky, pomalovávali se. Dnešní tradice vlastně nejvíce se tomu blíží ten tradiční Halloween, který zakořenil v Americe, který teda už má i prvky křesťanské, nejenom ty tradiční keltské. Tento svátek se začal slavit v roce 609. Je to konkrétní událost v historii, kdy vlastně jeden z nejstarších římských chrámů, Panteon, který byl zasvěcen všem bohům, tak byl vysvěcen na křesťanský chrám, a od toho roku vlastně se začal slavit svátek svatých. Všech svatých, takže i těch, kteří nemají svůj den v kalendáři, tak v tento den slavili. Až později tomu byly přibrány, prolnulo se to právě s těmi keltskými svátky, že jsou tam modlitby i za naše zemřelé. Tak protože je to mše, chceme vzpomenout naše předky, tak bych ji začal krátkou modlitbou. Kdo chce, může se mnou, kdo nechce, ať poslouchá. A začneme klasickým Otčenášem. Otčenáš, jenž jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvé, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb ve zdejší dej nám dnes a odpust nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A proveď nás pokušením a zbav nás od zlého, neboť tvé jest království, i moc, i sláva na věky. Amen. Tak mše většinou celebruje kněz, ale to protože nejsme úplně klasická mše, jsme tady pod ochranou a pod vedením Panny Marie, tak tady předám slovo její ochránkyni, paní Zdence Blechové. Takže já jsem moc ráda, že opět vlastně po 7 letech se tady setkáváme před kapličkou, protože já vždycky říkám, že všechno má svůj čas. Takže původně v programu dožínky vlastně byla návštěva antických lázní, které ale pořád ještě vlastně dodělávám. Takže snad příštím roce už ta prohlídka bude možná. Ale jak říkám, nic není náhoda, takže vlastně díky tomu zase mě přišel nápad udělat vlastně setkání tady před kapličkou. Teprve když jsem ten nápad vlastně se mi uradil v hlavě, tak jsem si uvědomila vlastně, co to pro mě všechno znamená. A já bych teda nejdříve opět ráda pustila písničku věnovanou Panence Marii, kterou vnímám neustále vedle sebe, a pak si budeme povídat dál. Maria,
Koupila tento statek v roce 1999, tak mě přišla informace, že tady vytvořím velký projekt pro lidi. Já jsem tenkrát vůbec neměla zdání, čeho se ten projekt vlastně týká. Já se nechávám vést intuicí, já vlastně nevnímám ani čas a dneska náhodou jsem si vzala hodinky, které mě věnovala vlastně paní, která u mě dělala na hospodě. Ta paní se ke mně dostala tím způsobem, že si mě jednou vyslechla televizi a řekla, tu ženu musím najít. A pak ne náhodou zjistila, že jsme obě dvě z Plzně, tak ke mně přišla tenkrát v depresích a říkala, že bych teda potřebovala nějak pomoc. A já jí říkám, Ježíšmarja, ale vy máte v numerologii 3 čtyřky, vy musíte jít do práce, vy potřebujete pracovat. Takže paní u mě začala dělat na hospodě, a vždycky mě upozorňovala na úplněk. Vždycky říká, Zdeničko, bude úplněk. O úplníku Luna, vlastně to je ta naše žena, tak z nás tahá největší stíny. Takže já díky ní jsem vždycky registrovala úplňky a díky ní jsem si uvědomovala vlastně vždycky spoustu věcí, které ke mně v životě přicházely. Takže ne náhodou na úplněk vlastně ke mně přišla tato panenka Marie, kdy vlastně na hospodě tam přišli nějaký prostě chlapi, chtěli na pivo peníze, tak já jsem si na úplně koupila panenku Marii. Když ta boženka vlastně potom je odešla ze života, tak vlastně než odešla, tak já jsem měla sen a v tom snu ta boženka mě dávala zlaté hodinky. Když umřela, tak vlastně ten její přítel mi povídá, aniž by o tom něco věděl, tak říkal, tady ty hodinky jsem ti měla předat. A já ty hodinky jsem měla do dneška vlastně uložené v poličce a až dneska vlastně mě napadlo, protože já nikdy nevím, co budu říkat, nevím, co bude za chvilku. Já se prostě řídím tím, co je teď. Tak jsem si ty hodinky vzala na ruku a teď vlastně se na ně podívám a na těch hodinkách je za 5:12. Ten čas je tam vlastně od té doby, co ta boženka vlastně odešla i z mého života. Možná ne náhodou jsem si ty hodinky vzala dneska, abychom si vlastně uvědomili tu vděčnost, kterou vlastně bychom měli všichni pocítit vlastně z toho, co žijeme. Protože člověk, který není vděčný za to, co žije, tak možná, že si říká o opakování vývoje lidstva, aby právě k té vděčnosti došel. Já neznám žádné modlitby, jedinou modlitbu, kterou znám, je Otče náš,
protože jsem se jí musela naučit, když jsem nechávala dceru křtít. Ale přesto bych řekla, že moje víra je možná větší než víra jiných lidí, kteří znají spoustu modlitev. Ta víra, kterou vlastně byste v sobě měli chovat, to je vlastně to, že věříte, že co se děje, správně se děje. A pokud o tom pochybujete, tak vlastně tam není vděčnost za to, co člověk vlastně žije. Včera jsem dostala od jedné paní na mail zprávu, paní Blechová, a jak to mám udělat, jak se mám spojit s Bohem? A z vesmíru přišla taková krásná odpověď, já si ji přesně nebudu pamatovat, ale něco v tom slova smyslu, že je škoda, že ona nevnímá, že ten Bůh je s ní stále a že s ní žije neustále. Takže když si uvědomíme, že vlastně my jsme neustále součástí toho Boha, tak budeme vděční za všechny situace, které k nám přicházejí. Já jsem moc ráda, že dneska tady můžeme stát před tou kapličkou, protože když jsme tady stáli před 7 lety, tak to jsme tady s panem Malovcem ještě neměli duchovní vztah. Pan Malovec ke mně tenkrát v srpnu přišel do poradny a já vždycky říkám, že není náhoda to, co se děje vlastně v 8. měsíci, to je vždycky karmické. Takže on přišel do poradny, my jsme si tak hezky povídali a tím, že jsme si tak hezky povídali, tak nám spolu začalo být čím dál tím lépe. A já, protože jsem tenkrát akorát dodělala tu kapličku, tak vlastně jsem chtěla ji nechat vysvětit tady od plzeňského pana Radkovského, nevím přesně, co má za funkci, kardinál. Já to nějak moc nevnímám, víte, takže tak. A tenkrát jsme tady nechávali obnovovat i sošku panenky Marie, která je pozlacená vlastně tady kousíček pod námi na tom morovém sloupu, na kterou jsem přispěla, to bylo v pořádku a i nás chtěli vlastně z té církve tady navštívit. Jako a tak jsem si říkala, když nás navštíví, že by při té příležitosti nám mohli tu kapličku vysvětit. A dostal jsem zprávu, že pan Radkovský se podíval na můj web a že teda by to asi nebylo vhodné. Tak jsem tam zavolala a řekla jsem, že by asi nebylo ani vhodné, aby navštívili naší čajovnu. I to jsem si dovolila tenkrát a tenkrát ještě moje víra nebyla tak silná, takže jsem i pochybovala o tom, jestli vůbec mám já právo si tu kapličku vysvětit sama, jestli tomu opravdu neměl být někdo povolaný. Dneska vím, že víra v srdci je to, co uzdravuje a ne to, kdo co nosí za hodnost a za titul. Ale to vlastně, co nosíme sami v sobě. A když je srdce čisté, otevřené, tak není čeho se obávat. Všechno, co nám vlastně kazí život, jsou naše strachy. Když jsem tady byla ještě před 7 lety, tady jsem stála s panem Malovcem, tak jsem měla modrý šat. Můžete se podívat, videa jsou na internetu. A modrá barva jsou minulé životy. Já všechno řeším intuitivně. Tak jsem si ten modrý šat oblékla, protože jsem tenkrát tak cítila. No a vlastně tenkrát jsem požádala teda pana Malovce, protože my všichni v minulosti jsme hráli různé hry. Život je jenom hra. A my si jenom střídáme role. Takže třeba, já nevím, Johankou z Arku mohl být kdokoliv z vás, kdo si třeba tu roli zahrál v minulém životě. My vlastně se těmi rolemi jenom učíme něco. Takže i pan Malovec byl svatým Vojtěchem v minulých životech. A my vždycky všichni jdeme nějakou svojí pořád stejnou cestou, třeba utrpení, protože si myslíme, že takhle musíme žít. A tenkrát právě, já jsem mu říkala, jestli by teda neměl chuť, když byl tě svatým Vojtěchem a zná tady ty zasvěcovací věci, tak jako by mě vysvětlit tu kapličku. No a on byl překvapený, pan Malovec, ale tenkrát vlastně přišla i informace, že se mu potom zasvěcení vlastně té kapličky změní život. A my jsme opravdu tady spolu zasvětili tu kapličku a já bych řekla, že ta panenka nás spojila. Protože od té doby jsme spolu vytvořili pár. Když jsme spolu vytvořili ten pár, tak protože já už jsem se naučila v té době žít svoji samostatnost,
tak jsem se bála, abych o tu samostatnost zase nepřišla. Takže já jsem si pečlivě hlídala svůj prostor, své území. Pořád ta kontrolka toho, abych se nestratila, tam byla. A díky tomu vlastně dneska po 7 letech ten vztah je pořád čím dál tím hezčí. On každý vztah se vlastně do těch 7 let vyvíjí. Jak já píšu v knihách Partnerské vztahy, tak tam popisuju, že do půl roku vždycky je to romantika, do 2 let vlastně se poznáváme a od 2 do 7 let se učíme spolu žít. A pokud my tady v té době neumíme žít každý sám se sebou a pro sebe, tak je vždycky problém. A začneme hledat zase něco jiného. A dokud se to nenaučíme sami k sobě, tak nám to nikdy nebude těm druhým. Než jsem sem šla, dostala jsem taky zase jeden mail od jedné slečny, která mi psala, že pořád hledá nějakého partnera. S tím jedním, že je to perfektní sex a ten druhý zase, že ji tak nezajímá. A že neví, co má dělat. Já si napsala, taky jsem to žila, takže to znám. Dneska už bych se tím nezaobírala. Dneska by žila tu přítomnost, protože ten život utíká velice rychle. A jak si ho prožijeme, záleží jenom na nás. Takže já bych si užívala té přítomnosti, tvořila bych a neživořila. A díky tomu bych třeba najednou našla někoho, kde bych cítila tu skutečnou lásku. Protože já tu lásku jsem našla taky vlastně tím, že jsem vlastně tvořila a neměla žádné představy o tom, co by mohlo být. A právě, když ty představy nejsou, tak vlastně můžete právě zažít potom ten zázrak. Takže já vlastně chci panence poděkovat, protože ona vedla nejen mé kroky, ale i kroky partnera. A díky ní vlastně jsme, jakoby řekla, dneska už můžu říct klidně, že jsme jedno tělo, jedna duše. Už se dneska nebojím, že to ten svůj prostor ztratím, protože dneska už si můžu dovolit žít to, co vlastně jsem. Předtím v těch stazích jsem si nedovolila žít to, co jsem. Tam jsem nebyla upřímná, čistá. A dneska ráno, když jsem si vykládala karty, o čem dnešní den bude, tak byl o čistotě. A tak jsem cítila, že dneska právě si mám vzít bílé šaty. Utrhla jsem tady bílé ružičky. A všechno cítím, že dneska je vlastně v tom svátku těch rušiček, aby člověk vlastně byl vděčný za to, jakou cestu vlastně prošel. Já jsem v létě měla možnost vlastně vystoupit s přednáškou v kostelíku u svatého Jiří tady v Plzni na Doubravce. A já jsem si tam dovolila právě říct, a to mě asi hodně pomohlo, bych řekla, na té mé cestě, že děkuju všem duším, které mě přišly do života, protože každá duše mě vlastně vedla dál. Kdyby ty duše nepřišly, tak já bych v životě vlastně nepochopila vlastně sama sebe. Vy potřebujete to na někom trénovat. A díky tomu, že vám to ty duše dovolí, tak vy se můžete poznat. Vy se můžete objevit v celé té své kráse a může vám být se sebou dobře. Takže já vždycky říkám, že odpuštění, tak jak jsme byli zvyklí těch kostelí žít, se nežije tak, že já vlastně odpouštím někomu jeho chyby, ale tak, že já mu poděkuju, že se stal součástí mého života a že díky němu jsem mohla poznat své chyby. Takže vlastně poděkuju sama sobě, že už jsem zase kousek dál na té své cestě. Já jak rozesílám takové týdenní poselství, tak samozřejmě si to také přeposíláte dál a náhodou mě přišla právě ta moje zpráva přeposlaná zase nikomu jinému na Slovensku a ta paní se tam rozhovořila o mně. Tak jsem si to tak hezky přečetla a napsala jsem jí, že děkuju, že jsem si to mohla přečíst a že jsem ráda, že jsem se na chvilku mohla stát součástí jeho života. A paní mi potom odepsala, že si vlastně uvědomila, že dneska už musí mluvit to, co je schopná říct i tomu člověku do očí. Takže vlastně ona tam napsala samozřejmě věci nešpatné, ale že si na tom uvědomila, že opravdu se musíme naučit mluvit těm druhým tak, abychom kdykoliv byli schopni všechno říkat přímo do očí. A
protože vlastně ta panenka mě neustále vede, tak já jsem i ráda, že dneska tady vlastně mám i tady paní, která nám zahraje na harfu, já jsem zapomněla jméno. Katarína. Katarína je taky ze Slovenska, já tam mám taky původ, že jo, to taky není náhoda. Já jsem se taky narodila, teda jsem se tam narodila v Mariánských Lázní. Víte, ono mi to do těch 40 let ani nedošlo. Ale pak jenom na úřadě někdo se mě zeptal, a kde jste se narodila? Já říkám Mariánských Lázní. A najednou mě došlo, no jo, tak proto v Mariánských Lázní, protože Mariánské Lázně jsou zasvěcené té panence Marii. A Katarínu jsem objevila taky tak nějak náhodou, ono všechno se nám to vlastně spojí přes ten internet. A Katarína hraje na harfu a to je nástroj, který se dotýká našeho srdce. Tak jsem ráda, že dneska ta panenka z Mariánek nám poslala Katarínu, která se dotkne harfou našeho srdce. A samozřejmě jsem moc ráda, že tady s námi i Jaromír, který vlastně byl tady vlastně při prvním křtu naší kapličky. A tak já bych ho ráda pozvala zase sem ke mně, jestli by nám řekl pár slov, co třeba se událo za těch 7 let, nebo o co se chce podělit. On nám pak bude povídat samozřejmě i o tom, co se děje ve hvězdách, takže tam bude povídat dál. Víte, já si dneska program nepřipravuju. Vláďa říkala, to bude zase adrenalin teda, takže teď asi pro Jaromíra to adrenalin. Takže já tady Jaromíru předám slovo a on vám taky něco řekne. Děkuju. Já jsem se ještě nestačil ani se Zdeníčkou přivítat dneska, takže tímto chci vyjádřit velký dík za to, že tady můžu být, že jsem tady mohl být prakticky každý rok z těch 7 a já s tím povídáním bych nechtěl to moc přehánět, protože večer, kdo vydrží, tak si mě užijete asi dost, mám připravíno povídání, který určitě tak na hodinku a půl možná bude. A takže nevím teď momentálně, protože Zdeníčka mě zaskočila, jsem si nepočítal, že budu mluvit, ale teda v rychlosti jenom postřehy, co mi přišlo, když mluvila. Jenom o její šatu, bude se to vztahovat k červené barvě, když se podíváte na Vláďu, tak je to vlastně zemská, je to první čakra. A vidíte, že je poměrně prozářená, že je taková ta čistá červeň, v který vlastně už svítí to světlo a vlastně vyjadřuje, řekněme to, božství nebo kristovství v člověku. Zdeníčka má samozřejmě na sobě to bílé, intuitivní a to je vlastně ta skutečná pravda toho zdroje. To je vlastně barva naší boží jiskry, kterou v sobě neseme, proto i ty růže bílé tady a i někteří, když se podíváte, tak jsou laděni do červený a do bílý. Ta intuice opravdu pracuje dokonale u Zdeníčky a u Vlády teda 100%. Jinak si povíme potom večer, co se děje, kdo vydrží, tak mám tady něco ve hvězdičkách, protože děje se opravdu, opravdu hodně. A já bych to rád zaměřil k těm, vlastně k těm dožínkám, aby jsme si uvědomili, co to ty dožínky jsou a co pod tím můžeme chápat. Jinak ten 7. rok nebo to zasvěcení té kapličky, ta 7, to je právě číslo saturnské, kde Vláďa tam představuje tu pyramidu a Zdeníčka to světlo v té pyramidě, čili něco jako zlatou pyramidu, to znáte všichni, kdo jste byli v Egyptě, tam to prodávají na každém rohu. A je to vlastně symbolika, kdy v člověku 4 stěny, vlastně pyramidy, 4 živly a v něm září to zlaté světlo. Ty hodinky, které Zdeníčka dostala, není to náhodou, protože my se pohybujeme normálně v bezčasovosti, proto oni stojí, ty hodinky. To je ta symbolika teda, že, ale stojí za 5:12 a ta 12 je spojení jakoby slunce a luny, neboli je to ta mystická svatba nebo vyjádření znamení blíženců, milenců, toho spojení vlastně polarit. Takže ta 7 je vlastně tím saturnským principem, kdy my opravdu přijímáme ten řád té hmotě, to božství, víte, jak Saturn vypadá, že to je planeta, který je prstenec, vypadá jako, je to jako svatá planeta, svatá země a je to
analogické vlastně s tou pyramidou. A jinak ještě bych se rád zmínil o té třináctce, protože Zdeníčka to tady naznačila a ta třináctka je naše 13. komnata. A tento rok tyto dožínky opravdu o té 13. komnatě jsou. Dotýká se to našeho srdce a opět toho bílého světla, té nejhlubší pravdy, která je v nás. Zároveň bych vám rád poděkoval všem, kdo jste přišli, a kdo vydržíte, tak můžu potom předat, nabídnout nějaké věci a když se budete chtít něco zeptat, samozřejmě bude snad možnost. Děkuji vám. Já taky moc děkuji, Jaromíre, děkuji. Děkuji moc. Tak a já bych dal... Právě po přednášce skončila, tak ta paní, která pořádala tam tu přednášku, ta říkala, já bych vám ráda ještě něco dala. A ona mi právě dala tu vodu od té panenky. Odpoledne jsme měli čas, takže my jsme tam zajeli si na to poutní místo a já jsem nevěděla, že tam dole ten pramen vlastně je. Ale když jsem tam stoupala po těch schodech nahoru, tak jsem cítila obrovskou vděčnost. Sedla jsem se na lavičku a vždycky, když se něco dotkne vašeho srdce, tak přijdou slzy. Já vždycky říkám, když Stáník začne hrát, tak já prostě začnu si to tam odplakávat, protože ty emoce jdou ven. A já jsem si tam sedla na lavičku, já jsem tam 2 hodiny seděla před tím kostelem a přišly jenom slzy, slzy a vděčnost. A po té přednášce ta paní vlastně mi říká, já vím, že teďka budete mít narozeniny v září, já bych vám ráda něco dala. A ona mi dala vlastně ten pramen té panenky Marie. V kartách mě vyšlo, že ta voda pro mě znamená ocenění, což jsem si taky samozřejmě vážila. Takže já jsem moc ráda, že můžu kráčet po stopách panenky Marie, protože pokud s ní jste v souladu, tak jste v souladu se svojí ženou. Protože Panna Maria je ve skutečnosti pásmo vašeho ženství, vašeho cítění, vaší intuice. A nejdříve musíte jít k sobě, abyste vůbec věděli, co chcete, abyste mohli jít druhým, aby následně jste dokázali si poradit v realitě. Takže já bych požádala o tu písničku. Tak. Tuto písničku mám taky moc ráda. Je to o tom muži. Víte, a když mi odešel ze života osudový partner, tak já jsem měla seminář na minulé životy a v noci jsem měla sen. Ona to spíš byla taková vize. A já jsem cítila toho osudového partnera, když už tady není, on odešel, on bral drogy, takže na těch drogách také odešel a bylo zajímavé, když jsme se seznámili, tak já jsem věděla, že drogy nás rozdělí. A takže vlastně on odešel z mého života a vlastně při tom semináři minulé životy, tak se mi tam zjevil v noci a jako mi říkal, jestli mě může i nadále pomáhat v těžkých dobách mého života. Já jsem si říkala, to je divný, jako, když už tady nejsi, když nežiješ. A on říká, ale jo, když tady jsem, jsi na mě šáhni. Jak jsem si chtěla sáhnout, tak samozřejmě nebyl. A druhý den mě přišla informace, byl to tvůj otec Bůh. A to pro mě byla tak silná informace, protože já jsem si uvědomila, že vlastně ten otec Bůh je v každém člověku okolo vás. Takže zaposlouchejme se do písničky. Děkuji za slzy, jsem ráda, že jsem se písní mohla dotknout vašeho srdce. Maria, řekni, kde nosíš od lásky klíč. Maria, jak bez zloby unést svůj kříž, když nesou tvůj syn plakala.